46 vězňů si v České republice odpikává doživotní trest. Věznění do konce života je ten nejpřísnější verdikt, který má justice k dispozici a uděluje se pouze těm, jejichž činy šokovaly veřejnost svojí nepochopitelnou brutalitou. Jak se tito lidé stali těmi nejobávanějšími zločinci ve své zemi? Jsou to kruté děti na okraji společnosti? Nebo je zlo neoddělitelnou součástí jejich osobnosti? Bez lítosti.